닥치요. Rychle všichni sem! Boha! Ještě jsem ani nezačal. Zabij! Poplak! Kamary! Nenechte ho zdrhnout! Cíl si užil. Budeš mi tu pryč. Tomuhle říkáš bohne. Ztratil jsi smál, ne? Pavlák! Jak jsi svůj. Tak pojď, srabe. Pavlák! Pavlák! Tak co? Do prdele. Co pak ti došly síly? Tomu říkáš boj? Ty dostaneš. Hodnej pejsek. To je můj kluk.